No, já jsem nad tím hodně přemýšlel, až jsem přišel na tohle. Takže ten film vlastně jako vychází z komiksového seriálu Vizuální strip, který tady už několik let prostě vytvářím, vlastně jakoby mimo ateliér, ale zároveň o ateliéru. A tyhle ty epizodky jsem se snažil nějak dostat do animovaného formátu a udělat z toho prostě takovou celistvou velkou tečku za tímhle tím celým několikaletým dobrodružstvím. Takže je to vlastně zaměřený spíš jakoby na ten ateliér. Je to zaměřený na ateliér, je to v podstatě, kdybych, jsou někteří lidi se mě ptali, jakoby, proč to je takový, který četli scénář, už jsem napsal scénář, proč je to takový jako interní nebo tak, a já jsem řekl, ne, jako ty stripy taky jako vznikají jako prostě věc pro studenty tady, pro tuhle školu, primárně pro ten ateliér, takže ten film bude učený jakoby úplně stejným způsobem. Jo, to byly časy. To bylo ještě předtím, než jsi odešel. Díky tomu, že jsem odešel, je teď ze mě to, co jsem. A co jsi? Jelikož samotný ty komiksový stripy, podle kterých to je, jsou vlastně hodně statický a stojí to na tom, že se tam prostě odehrává nějaký epizodní příběh ve třech okýnkách vypointovaný, tak jsem se i to snažil zúročit tohle v té animaci, která vlastně je taky hodně statická, aby to prostě připomínalo co nejvíc ty komiksové stripy. Podívej, Lumíre, nechal jsem se ostříhat. Taky jsem to udělal. Potřeboval jsem to trochu refreshnout. Taky jsem to zkrátil. Hodně statická, takže si spousta lidí může říct, že to se málo hejbe nebo něco takového, ale já si tady prostě nehraju na Disneyho, já si to dělám po svým a vím, že to není animačně nějak jako dokonalý, ale ta animace je tady v podstatě docela dost účelový prostředek k tomu, abych vyprávěl příběh, na kterém to prostě stojí. Tak další. Dále. Dobrý den. Dobrý den, co potřebujete? Já bych se sem chtěl hlásit. To kukošte, co máte? Všechny ty postavy, nebo všichni ty lidi, co se tam objevují, nebo téměř všichni, sami sebe, jako svojí postavu i nadabovali, takže je to prostě maximálně, pokud možno maximálně autentický, prostě Beneš dabuje Beneše, Lumír dabuje Lumíra, tak to bych mohl tady vyjmenovávat dlouho. Prostě všichni se dabujou. Kdo to byl? Zajíček, posílat narozeninovou bábovku. Je, to škoda jsem tam nešel, ale to víš, po všem tom běhání mám v háji klouby. Tak si to aspoň sfoukni. Blázdy, Lumíre, to už neutáhnu. Promiň. A ne, v pořádku. Hot už nejsem takovej vitální mladík. Do žádného dobrodružství už bys mě dneska nedostal. Žádných pobíhání po střechách a chytání neřádů. Teď to zkuste ještě tohleto, celý ten blok říct. Tak jako, taky trochu jako s pozdechem, ale ne, holt už nejsem takový. Jo, jo. Ale ne, v pořádku. Holt už nejsem takový vitální mladík. Do žádného dobrodružství už bys mě dneska nedostal. Žádný pobíhání po střechách a chytání neřádů. Jo, jo, to bylo super. Už jsem nahrával tady s většinou ostatních lidí. Podali po většinou perfektní výkon. Teďka před dvěma dnama jsem tady nahrával s Lumírem. To bylo taky dobrý. Všichni tady, co dubovali, dokázali, že jsou schopní se popasovat s tím, jak je neustále přerušují, opravují, ať něco říkají jinak. Nikomu to nedělalo problém. Třeba Lumír tento vyloženě přijal s neskutečným odhodláním. Zajíček posílá narozeninovou bábovku. Dobrý den.
Je, to je škoda, že jsem tam nešel. Ale to víš, po všem tom běhání mám v háji klouby. Tak si to aspoň sfoukni. Neblázni, Lumíre, to už neutáhnu. Promiň. To je zkusit jako prostě, jakože... Promiň, jakože prostě... Promiň. Ne, promiň. To je trošičku posmutněle. Promiň. A nemusíš tak protahovat, když jako rázně, tak jako rychle. Promiň. Ne, promiň. A aby tam bylo slyšet vyleženě, že jsi jako z toho takový jako... Promiň. Nemusíš to fakt jako, tak jako promiň, ale prostě promiň. To je blbý, jo? Já vím. Promiň. Ne, zase to je blbý. Promiň, Pavlíku. Promiň. Ne, promiň. Ne. Zkusou toho tvářit klidně jako smutně, no. Promiň. A zase dlouhý. Dlouhý, no takhle super, ale ne. Ale krátký. Tak to tu budeme ještě tu hodit. Chtěl bych poděkovat panu Pavlu Mrkusovi za to, že mi poskytnul tady školní audiovizuální studio, kde mě vlastně nechal sedět hodiny a hodiny a nahrávat všechny ty lidi, stříhat potom a poskytnul mi úplně perfektní servis. A díky tomu vlastně jsem to zase zvedl na ještě profesionálnější úroveň. Samostatnou kapitolou je hudba, která většinou prostě slouží jenom čistě jako podkres určitý scény. Nejsou to nějak zvlášť jako výrazné melodie, ale poslouchal jsem hodně soundtracků z filmů a seriálů a pochytil jsem spoustu jakoby, postupů hudebních, při kterých jsem, který jsem využíval při tvorbě té hudby, aby zněla co prostě jakoby nejfilmovější, nebo používám tam samozřejmě teda s použitím patřičního softwaru, ne jakoby akusticky, používám tam jakoby orchestrální nástroje, velmi jsem se oblíbil klarinet, to je úžasný nástroj. Takže tu hudbu jste vlastně skládal sám? Hudbu jsem skládal já. To si teda nedovedu představit. To už je doba. 20 let. Sakra. Ale jak tady koukám na ty stripy, mám pocit, jako by to bylo včera.